Z mého dalšího videa. Chci se vás jen zeptat, jestli mi napíšete do komentářů, přes jaký kanál, přes jakou aplikaci mám natáčet, protože tady tato není moc kvalitní. Tak jenže ještě chvíli to vydržím. Takže zkusíme si zahrát Pixford. Takže, co by jsem vám tak řekl? Toto video točím hned potom druhým z Minecraftu. Takže omlouvám se, hned stiším zvuky. Takže jde se na to. Takže varování. Rytíř. Ne. Takže toto nevíme. Tam si napovědu. Poutník. Takže toto nevím, co to bude. Ne. Že. Takže to asi už nebudeme hrát. Takže tady jsme si takovou malinkou chvíličku. Pixford. Takovou dechovou. A jdeme si zahrát Minecraft. Takže jdeme hrát survival. Ale co když se to bude lagovat? Říkám, potřebuji lepší tu aplikaci, protože se natáčet. Takže hledáme ovečky, aby jsme si něco mohli udělat po stýlku. Takže máme. Takže toto video tady to asi končím a hned po tady tomhle natočím další. Nebo ještě chvíli to prozkoumám. Železo. Takže máme tu krásné železo. Takže omlouvám se, že furt říkám tak, že nejsem zvyklý na mluvení. Další železo. Děláte srandu. Průzkum je dělá dobře. Takže ještě, že natáčením přináší štěstí. Takže jak půjdeme do nějakého větší jeskyně, tak budu natáčet. To si zaslouží like, ne? Ne. 9, tak málo. No, lavička. Tak opravdu lépe nepůjdem.
Tak, takže podívám se, jak dlouho natáčím, 5 minut. Ajaj. Kurňa. Nějak tu padám. Takže budeme asi natáčet do 10. Uhlí je tu spousta, jenže nemám moc stolček. No tak si, no další železo. Když budete chtít přes co natáčím na mobilu, tak mi napište dolů do komentářů. Takže tady je asi konec jeskyně. Takže natáčím 6 minut. Takže furt říkám to tak, že nakopeme si uhlí. Mu nemáme dost. A ještě pozdravuji Tomáše. Ty kolik těch telefonů tu budeš mít? Mám. Omlouvám se za taťku. Jsem mi říkal, že natáčení mi to nelozí. I tak to vydám. Takže těžíme si uhlí. Takže toto bude konec videa. Já se vám no natočíme tak do 8. No takže ještě to těžíme. Takže uhlí je tu spousta. Ještě budu natočit doma, jak budu sám. Takže vykopeme si uhlí, protože nemáme moc věcí. No a moc uhlí nemáme. No 22. To by... Takže no natočíme do těch 10. Takže jdeme další. Ne. Takže tady to asi bude konec, protože tu nic už není. Takže mějte se krásně, dejte mi prosím like nebo odběr, po případě koment, jestli se vám video líbilo. Mějte se, jestli se vám video líbilo, zanechte like, po případě mi napište, co byste chtěli. Mějte se a čau.